Dobrý den, my jsme se dneska rozhodli s Eliškou, že vám ukážeme recept na naší úžasnou rychlobuchtu, která se dá dělat na spoustu různých variant, jako perník, které má Eliška úplně nejradši. Perníček výborný, ten vám ukážeme dneska. Může se vždycky připravovat do toho základu, který ukážeme, tak se dají připravovat různé varianty. Můžete udělat třeba i s rozinkama, jako jenom ten základ a do toho rozinky. Můžete udělat třeba jako s krémem, jako piškot a na to nějaký krém třeba s tvarohem. Prostě fantazii se meze nekladou. My to ukážeme dneska jako perník a samozřejmě i ten recept vám potom na konci sepíšu, abyste si mohli obsat do kuchařky a určitě uvidíte, že se osvědčí. Za chviličku je to hotový a zvládnou to opravdu i malí děti. Takže my jsme si zatím připravili, takže začíná se tak. Je to hrničkový recept, takže hrneček samozřejmě budeme potřebovat, lžíci, velkou mísu, všechno se to nahází do jedné mísy, pak se to zamíchá, hodí na plech do trouby a je hotovo. Takže první začneme, že Eliška dá jeden hrnek hladké mouky do mísy. Tak. Teď si připravíme jeden hrnek polohrubé mouky. Teď nasypeme jeden hrnek polohrubé mouky. Eliško, nasyp jeden hrnek polohrubé mouky do mísy. Tak, teď naměříme jeden hrnek cukru. Eli, vytáhni cukr. Tak, Eli, teď tam nasyp jeden hrnek cukru. Tak. Teď si přichystáme půl hrnku oleje. Tak stačí. Zavři to. Nalej do mísy. To je dobrý, nemusíš to motat 10x. Eli, nech to. Polož si to, prosím tě, nalej tam půl hrnku oleje. Tak. Teďka si vytáhni z ledničky mlíčko. Dáme tam jeden hrnek mléka. No, ještě lí. Stačí. Tak, nalej to do mísy. Tak, vytáhni si z ledničky dvě vajíčka. Dobrý, nech to, polož to. Tak, dvě vajíčka si vytáhni z lednice. Tak, teď přidáme dvě vajíčka. Takže, jedno vajíčko. Druhý vajíčko. Tak. Tak a tím, že děláme perníček, tak přidáme kypřící prášek do perníku, jinak bychom, když bychom dělali třeba s krémem nebo s rozinkama, jenom tak piškot takovej, tak bychom dali normálně klasický kypřící prášek do pečiva. Tak tam, Eliško, dej kypřící prášek do perníku, tak nasypeme celý jeden kypřící prášek. Tak, teď tam nasypeme, aby to nebylo vybledlý, ten perníček, tak tam přidej dvě lžičky kaká, Eliško. Vem si na to lžičku, naměř dvě lžičky kaká, nad tím prosím tě, ať to nesype se vedle. Tak, jedna lžička. Stačí opravdu trošku, aby jsme z perníku neudělali čokoládovou buchtu. Opravdu chceme jenom na barvu, aby to nebylo úplně světloučký. Dobrý, tak vem si čistou lžičku, Eliško. A ještě odměříme skořici. Stačí jednu lžičku, nebo jedna a půl může být klidně, ať je to hodně perníkový. Kdo má třeba perníkový koření, může dát perníkový koření. Prostě fantazii se meze nekladou, podle jak komu co chutná.
Je to taková buchta, na který člověk může opravdu vyřádit svoji fantazii. Takže dáme tam, no dej tam tak lžičku takhle. No ještě půl tam můžeš dát klidně, ať je to voňavoučký, viď? Z kořice pěkně voní, tak stačí. No a teďka už to jenom zamícháme, vlejeme na plech a dáme do trouby. Do trouby, kdo má elektrickou, tak samozřejmě klasika 180 stupňů, pečeme ze spoda i ze zhora, hlídáme, potom vyzkoušíme špejlí. Kdo má plynovou, jako já, že do toho nevidí, tak nastavím si úplně na nejvýš, pořádně roztopím dopředu, už než začnu dělat buchtu, protože mě to peče jenom ze spodu, ze zhora ne, tak těžko potom odhadnout, takže samozřejmě respektujeme zkušenosti s vlastní troubou, až tam dám buchtu, slumím úplně na nejmíň a pak už jenom tak peču, tak za 10 minut by to mělo být hotový, zase potom otevřu, vyzkouším špejlí, jestli už je, když se nebude lepit těsto, tak je buchta hotová. Takže můžeme zamíchat. Takže Eliška nám to teďka zamixuje. Vidíte krásnou barvu, jsme tam dali tu čokoládu, tak to nebude vyblitej perník, ale krásně prostě tmavoučkej. Akorát, aby byl i hezký na pohled ten perníček. Tak, aby tam nebyly hrudky, prostě až těsto bude hladoučký, tak poznáme, že to je hotovo. Nemusíme mixovat nějak moc dlouho, prostě podle oka, až uvidíme, že neplave tam ani mlíčko, ani olej, ani že tam nejsou žádný hrudky, tak mixer pak vypneme a dáme na plech péct. Perníček máme hotovej. Jestli je hotovej, tak jsme vyzkoušeli takhle špejlí, vezmeme špejličku, jednoduchý trik, to určitě každý zná. Píchne, když tam není žádný těsto na tom, tak se pozná, že je buchta hotová. Takže máme hotovo. Tadyhle krásně to voní ten perník, která už na to mám chuť. A tady jsem sepsala recept, abyste si mohli obsat do kuchařky. Opravdu je to jednoduchoučký recept, tady to je vlastně ten základ. A potom samozřejmě, co si kdo tam přidá navíc, fantazii se meze nekladou, tak můžou vzniknout různý moučníky. Jsou bezvadný, oblíbila si celá naše rodina. Dělám docela často, když už člověk neví, co by, už nechutnej rohlíky ani chleba, tak se vždycky sahne po týhletý rychlobuchtě na různý způsoby, po každý může být jiná a vlastně s ingrediencí, co má každý doma, úplně prostě jednoduchoučky, určitě doporučím vyzkoušet. Když byste chtěli ještě nějaké jiné návody se podívat, není problém, samozřejmě nemáme tady jenom rychlobuchtu, pod Jiřím Duchoněm najdete i spousta receptů na jiné vaření, takže určitě doporučím podívat se, vynikající třeba klobásy a podobně, karbanátky rybí, taky bezvadní, co máme všichni v naší rodině rádi. Takže dobrou chuť a naschledanou.